Tak Petr, máme za sebou téměř konec letní přípravy, tak jak se těšíš na dovolenou a na tady tu koncovou část přípravy? No jako ještě, že už to máme za sebou, jako bylo toho dost, ale jako bylo to super. Co třeba v přípravě nejvíc ti dávalo, nebo jaký byl rozdíl mezi přípravou třeba loni a letos? Tento rok to podle mě je to bylo lepší, no. Běháme takéto věci, no. Takže to je lepší, já si myslím, tento rok. I pod kondičním trenérem Pecou třeba přišlo hodně změn, že třeba sám věnuje individuálně osobně každý přístup k vám. Tak určitě jako Miloš, že prostě super trenér, že já si myslím, že je to jako len velmi dobré pro nás, že to je. I třeba teďka ten písek, jestli to může dokumentovat, jestli jste byli vlastně několik dnů na tom písku, tam jste se dělali nějakou jinou část přípravy. Fakt ten písek, to je také těžké strašně, tak to bylo jako těž dobré, si myslím, no, dalo nám to vela. V kabině je taková slovenská klika, máte tam vedle sebe sedíte, ty Tomáš Malec, Jožo Kováčik, máte se až tak vedle tebe, takže sleduješ ty zápasy, myslíte se právě fotbale. Samozřejmě, určitě, ale jako jsem rád, jako, že máme také zatím výsledky, ano, tak uvidíme teraz, že jako to bude všechno v nedělu s Německem. Těžký zápas, strašně těžký zápas, ale myslím si, že to skončí 2-2. A pak dál? Pak na penalty ideme ďalej my.